Do Terezína jsem se dostala v březnu 1942, víceméně v den svých 7. narozenin. To, co tomu předcházelo, souviselo se všemi těmi opatřeními, které se proti židovskému obyvatelstvu tehdy dělalo, jenže já jsem byla natolik malá, že jsem to v plném rozsahu nechápala. Já jsem vůbec nevěděla, co jsou Židé, nevěděla jsem, co je národ, nevěděla jsem, co je náboženství. Museli jít všichni, kteří podle norimberských zákonů nacistických, které platily pochopitelně v té době už i u nás, byli židovského původu, tuším 1. a 2. stupně, to znamená jejich rodiče, možná v tom 2. stupni i prarodiče byli Židé. To v mém případě to byli, myslím, moji prarodiče, které jsem nikdy nepoznal, už v té době nežili, ale způsobili to, že jsem byl zařazen mezi tu skupinu, která podléhá internaci, a tím se začal vyvíjet celý ten můj další život. Židovská obec v Ostravě byla bohatá židovská obec, tak si vymysleli, že židovská obec se postará o to, aby utvořila přeškolovací tábor v Nisku nad Sanem a k tomu dá všechen materiál, ale dá k dispozici taky 1000 mužů. A mezi těmi 1000 muži byl i můj otec, který byl inženýr. Za krátký čas po roce přišel rozkaz vrchního velitelství Wehrmachtu, že si nepřejí, aby nepřátelské živly byly na území, kde se připravoval přepadení Sovětského svazu, a proto dostala polovina těch mužů rozkaz přejít do Sovětského svazu. Samozřejmě, že bez jakýchkoliv zavazadel, bez všeho, jenom to, co měli na sobě. A druhou polovinu poslali zpět do protektorátu. A mezi těmi, které poslali zpět, byl taky můj otec. Začalo to tím, že vlastně všechny takové ty obvyklé dětské aktivity, které člověk prožívá, se začaly utlumovat. Chodila jsem plavat, nesměli jsme do bazénu, chodila jsem si hrát do parku, nesměli jsme do parku, chodila jsem do školky, nesměla jsem do té školky a pomalu jsem byla sociálně izolovaná. V plném rozsahu jsme to nechápali, jenom jsme cítili spíš takovou nervozitu od těch rodičů a ta naše reakce na to byla taková, že jsme jim nechtěli dělat starosti. Byli jsme vlastně proti ostatním dětem najednou velice hodní. Matka nás vzala do Prahy, protože to se povídalo tady i mezi Židy, že z Prahy možná bude nějaká možnost ještě vycestovat. Nacisté
se zpočátku snažili ty Židy okrást o všechno a kdo chtěl vycestovat, tak za to musel zaplatit a musel tady všechno nechat a musel ještě, pokud měl někde v zahraničí nějaké valuty nebo jmění, tak to musel přenechat Němcům. Ale nám už se nepodařilo vycestovat a tak jsme zůstali v Praze. Najednou přišel pokyn k transportu. Nevěděla jsem, co se děje. Já jsem v té době byla nemocná, měla jsem příušnice a my jsme museli během asi 2 nebo 3 dnů zbalit si věci a jet do Terezína. Už jsme tenkrát byli připraveni na lecos, ale samozřejmě ten okamžik, kdy můj otec zamknul náš byt, aby klíč odevzdal pověřenému správci a aby jsme se s těma několika kufry vydali na cestu, ten byl nezapomenutelný. Bylo to někdy v druhé polovině února roku 1942. Když se zavřely jedny dveře a odešlo se do neznáma, poněvadž nikdo neznal, jak vypadají ty druhé. Zakrátko přišlo i na Prahu a gestapo dalo židovské obci v Praze rozkaz takový, že má vysílat tábory do Ghet. Tak jsme byli zařazeni do transportu, který odešel do Litzmannstadtu, do Lodže. Ghetto v Lodži bylo něco podobného jako Terezín, ale možná trochu horší, protože tam to ghetto uspořádali v takové chudinské čtvrti, kde nebylo moc kanalizace, nebyla moc pitná voda, nebyla elektřina všude, někde byla, někde nebyla, ale bylo tam hodně továren. No a tak tam otec začal pracovat, matka pracovala a mě jako malého kluka vzal táta taky do práce a tak jsem se stal zámečnickým učněm. Byl jsem Schlosserlehrling. Když jsme do toho Terezína došli, tak nás dovedli do kasáren, protože tehdy ještě v Terezíně žilo to ostatní obyvatelstvo a my jsme byli po těch kasárnách a v těch kasárnách najednou jsem byla jenom sama s maminkou. Bratr byl někde jinde, nevěděla jsem kde a tatínek taky jinde. Odvedli nás do stájí těch kasáren. V těch stájích byly na zemi slamníky, byla tam tma, nebyly tam okna, jenom teda takové velké vrata a v těch malý okýnka. Tam jsem padla na zem a usnula jsem únavou, nevěděla jsem dlouho, co se děje. Tohle je jedno z mnoha hromadných ubytování lidí a to už je v pokročilém stádiu, to už Terezín nějakou dobu fungoval, protože ty první ubikace společné, to byly jenom slamníky na podlaze, všechny věci, které patřily jednotlivým vězňům, tak si mohli dát akorát pod hlavu. A skutečně to byly 2 plošné metry na osobu. Stravování se konalo hromadně, byly na různých místech otevřeny vyvařovny, kuchyně, kde se vařilo ve velikánských 300-litrových kotlích a vydávalo se to na takzvané stravenky, kterou každý příslušník Terezína pravidelně fasoval. A ta strava se skládala většinou samozřejmě z omáček a polévek. Hlavním jídlem byly brambory, zřídka byly těstoviny.
ta strava byla samozřejmě nekvalitní. Takový pocit hladu, ten byl každodenní samozřejmostí, poněvadž byla i málo výživná, lidé samozřejmě hubli. Je známo, že teda Němci chtěli využívali Terezín k propagačním akcím, když se někde dozvěděli ve světě, že se chovají tedy tak, jak se chovají k těm Židům, tak aby dokázali, že to není pravda. Jednak natočili ty propagační filmy a jednak si tam pozvali švýcarskou komisi, které předváděli, jak se tam máme dobře. V době, kdy došlo k tomu nacistickému pokusu udělat propagační film, který se měl jmenovat Jak vůdce daroval Židům město, to už jsem tady nebyl, to už jsem byl v Osvětimi a potom dál. Ale vím od autentických účastníků, že ty kamufláže byly obrovské, jednak prostě z místností, kde byly ty kavalce, tak se odstraňovaly ty jejich vršky, aby ta komise, která byly to asi tuším 2 komise Červeného kříže, která procházela městem, aby prostě neviděla tuhle tu záležitost, byla vpuštěna jenom tam, kde pro ní byly připraveny normální postely. K tomu byly vybírány děti, tedy taková komise, vlastně ta byla tvořena Němci, včetně toho velitele toho tábora. A my jako děti jsme se nějakým způsobem ucházeli o to, abychom tam mohli účinkovat. Pro nás to byla vlastně zábava, že v tom stereotypu životním, který tam byl, že tam můžeme, takže já jsem se taky iniciativně přihlásila a byla jsem taková černovlasá holčička, to bylo důležité, abychom vypadali jako židovské děti a byla jsem do toho vybrana. V tom filmu tam jsme byli účastní v takové nějaké školce nebo něco jako družině, tak tam jsme měli stolečky, hračky a filmovali se ty scény dlouhodobě. Já jsem se tam houpala na houpacím koni, na těch záběrech vypadám ohromně šťastně. Taky jsem teda byla hrozně šťastná, protože ta absence těch hraček, to byla v tom věku, teda, který já jsem měla, to bylo pro mě snad horší, než to, že nemám jídlo, protože mě ten půl krajíc s tím margarinem od té maminky stačil, ale ta představa těch vzpomínek na ten mírový život, to byly ty hračky. Potom druhá taková známá scéna, kterou všichni tedy vyprávějí vždycky trošku jinak, bylo to, že jsme dostali nějaké jídlo z toho, co bylo v těch balíčcích, které tam posílal Červený kříž. Tak já jsem zrovna byla v takové skupině, kdy jsme dostali takový půl krajíček namazaný margarinem a sardinkama. Seděli jsme na lavičce. Tím, že jsme věděli, že kolem nás potom půjde ten velitel tábora s tou švýcarskou delegací a nacvičili jsme větu, která zněla Onkel Rám schon wieder die Sardinen, což znamená strýčku Ráme. Ten velitel toho tábora se jmenoval Rám, ten byl všechno jenom ne strýček, to byl příšerný gestapa, kterého vidět na 100 metrů pro mě bylo jak vidět čertana nebo jakékoliv jiné hrozné strašidlo. A už zase ty sardinky, jakože jsme otráveni z těch sardinek. Nicméně jsme ty sardinky snědli a byli jsme rádi, že ty sardinky jíme.
strach, ten byl skutečně dominantní. Zdrojem toho strachu bylo to, že jsme přicházeli v těch kasárnách strašně často do styku se smrtí. Když jsme potřebovali jít třeba v noci na záchod, ten záchod byl hrozně daleko, tak jsme chodili kolem těch místností, kde bydleli ti staří lidé. I tam každou noc někdo zemřel, někdy 2, 3 lidé a my jsme ještě třeba kolem několika těch pokojů a oni vždycky toho mrtvého strčili ven v tom prostě radle, v kterým byl. A nejhorší bylo, to úplně vidím do dneška jako živý, jak tam leželi ti mrtví, tak jim čouhali ty nohy a já jsem se strašně bála. Terezínem celkem prošlo víc jak 160 000 lidí. V jednom okamžiku jich tady bylo snad 45 000 v tomhle městečku, které předtím bylo vystavěno jenom pro 10% tohoto počtu. Lidé umírali houfně, hlavně v létě roku 1942. Byli po půdách rozmístěni, umírali v horku bez prakticky jakékoliv hygieny, bez lékařské pomoci. Ráno se potom ty mrtvé vyneslo na dvůr, tam zase ležely takové velké hromady, třeba 20-30 mrtvých a my jsme si tam potom třeba i hráli, děti na tom dvoře, ale zase tam byli v těch rozích všude ti mrtví a poněvadž tam dost často docházelo k sebevraždám těch lidí, kteří třeba dostali předvolání do transportu a ty kasárny měly několik pater, takže ti lidi vyšli do toho nejvyššího patra a skákali z toho, takže my jsme viděli i ty sebevraždy jako děcka. První, co bylo, tak vraždili děti, novorozence, pak vyváželi a vraždili staré lidi. Celkem zahynulo v Terezíně asi 35 000 lidí. Ty pohřby samozřejmě postrádaly jakoukoliv pietu, protože se vykopaly jámy několik metrů dlouhé, 2,5 metru široké a 2 metry hluboké a tam se z takových valníků, placáků, bývaly to dřív pohřební vozy, tažené koňmi, tak z těch se vozili na hřbitov mrtví, jenom zakrytí prostěradly, pokálení mnohdy a bez vší piety se v jedné a někdy dokonce ve 2 vrstvách dávali do těch hromadných hrobů, zasypali chlorovým vápnem a pak jsme je zahazovali tou vykopanou hlínou. A když už nebylo místo, tak bylo otevřeno krematorium, kde se ti nevoštíci spalovali. Nejprve to byly dřevěné urny, do kterých se dával ten popel. Potom, i když to už jsem osobně nezažil, to byly urny papírové. A nejhorší na tom je, že nestály ani v tomto směru za uchování a na konci války byla velikánská většina z nich vysypána do řeky, aby po téhleté ušlechtilosti germánského nadřazení nezbyly ani ty nejmenší stopy.
Když jsme jeli do Terezína, tak jsme si všichni představovali, že je to sice změna drastická, pochopitelně, ale domnívali jsme se, že je to změna konečná, že prostě budou lidé židovského původu na území Čech a Moravy soustředěni v jednom městě, že tam budou pokud možná prostě pracovat, nějakým způsobem žít. Nikdo z nás netušil, že je to jenom přestupní stanice. A nebyli jsme na ten vývoj rozhodně připraveni. Ani psychicky, ani fyzicky. Ty transporty, to byla noční můra. To člověk dostal takový úzký proužek papíru, na něm bylo prostě jeho transportní číslo. Tím momentem vlastně ztratil jméno, stal se číslem. Ta cesta trvala téměř 2 dny a 2 noci. Byla to velmi strastiplná cesta, poněvadž nás v tom jednom vagóně na tlumocích a na zavazadlech prostě bylo asi 50. Velmi dusivá atmosféra v těch vagónech samozřejmě, protože ty byly těžko větratelné, to byly uzavřené dobytčáky pro 15 krav. Němci odhalili takovou tu taktiku těch radních, kteří posílali buď ty lidi, kteří snad byli schopni třeba přežít Osvětim tím, že mohli je poslat na práci, a nebo zase ty staré lidi a snažili se uchránit ty děti. Takže dlouho ty děti nešly do těch transportů. A když tedy se blížil konec války a už bylo před zavřením vlastně osvětimského tábora a likvidací těch táborů, tak 30 000 lidí najednou z Terezína odeslali a tam odeslali všechny ty rodiny s těmi malými dětmi a všechny ty děcka, tak jak jsem je vyjmenovala, kteří byli se mnou na tom pokoji a na tom předpokoji, a myž jsem vyrostla a které jsem tedy měla jako sourozence téměř, a řekla bych, že do dneška je cítím jako zahynulé příbuzenstvo. Je to pro mě větší trauma než ty třeba dospělí z té rodiny, tak ti všichni byli pryč. Jednou se tvrdilo, že je to hlavně proto, že staří lidé budou mít větší pohodlí, než mají v Terezíně, jindy proto, že jsou před náma placená pracovní místa. A takovéhle zvěsti, které samozřejmě se vůbec nezakládaly na pravě, byly součástí té obrovské kamufláže, kterou při těch táborech hromadného ničení nacisté velmi dobře ovládali. No a když ten vlak se potom zastavil a rozlétla se ta vrata, tak jsme vyskákali z těch vagónů na nějaké rampě obstoupené 2 řadami SS-manů ze samopaly, někteří měli psy. Ještě ta noc v tom hrála roli. Na rampě v Birkenau oddělili muže a ženy, já jsem šel s tátou, brácha se schovával a šel s mámou. Ti lidé, kteří byli slabí anebo nemocní, tak šli do plynu. A moje první setkání se známým člověkem, když jsme byli vstrčení do nějakého z těch baráků, kterého jsem znal z Terezína,
bylo, že jsem se ho ptal, kde jsem, pak co se děje, kde jsou, prosím tě, co přijeli před námi a tak dále. On se na mě tak schovívavě díval a na otázku, kde jsem, udělal tohle gesto. A na otázku, co s nima je, tak prohlásil 3 slova. Šli do komína. To byl běžný termín pro ten osud těch lidí. Pro nás to bylo něco neuvěřitelného, ale další dny to potvrdili. V noci jsme slyšeli zamčení v těch blocích, nářek, křik, střílení, pláč. Ráno byla ta rampa uklizená, komíny, z těch se valil takový obrovský černý dým, to bylo několik set metrů od nás, ta krematoria, ty komory. A ve vedlejším táboře za ostnatými dráty bylo pár set mladých žen nebo děvčat v nějakých hadrech, které jim naházely ostříhané dohola. Mnohé uplakané, po něčem byly odebrány malé děti, které nesly. Plakali. Strašně se styděli za ty holé hlavy, když nás prosili o nějaký hadr, kterým jsme jim házeli přes ty dráty, tak hlava byla to první, co si s tím zakryli, i když jejich oblečení bylo nedostatečné. No. Tam prostě byly čísla čekající na likvidaci. Jsme v jednom z mnoha obytných bloků. Tady ta stavba, to bylo zahřívací zařízení, které samozřejmě nemohlo ten celkem neizolovaný, otevřený blok skutečně vyhřát, ale pokud bylo čím topit, tak se na něm dalo sedět a alespoň trochu se proteplit. Jinak na každém z těch částí, na každém patře bydlelo 5 až 7 lidí, podle toho, jak byl ten blok zaplněn. Výhodnější bylo bydlet v té horní části, poněvadž jednak to bylo z dosahu velitelství a za druhé ty vši, které časem z nás padaly, ty šly na ty, kteří museli bydlet dole. No, na všech těch patrech byly jednoduché slámou dost špatně nacpané slamníky, takže úplně na tvrdém jsme neleželi. Každý měl jednu takovou tenkou polní deku, už dost samozřejmě používanou a potrhanou. Když bylo hodně chladno, tak si 2 vězni vlezli k sobě, aby se mohli pokrýt dvojitou pokrývkou. A tady se prakticky odehrával ten život, neživot. Hygiena v Osvětimi byl obrovský problém. Voda tam tekla málo, kapala, tam byly fronty čekatelů. A bylo to velmi neúnosné, stejně tak neúnosné bylo třeba prosté vyměšování. Tady seděli vedle sebe stovky
vězňů a na povel konali svoji denní potřebu. To, že lidé spali na mačkání na sebe, že postupně byli samozřejmě nedostatečně umytí, že byli zavšivení a tak dále, to všechno mělo dost zničující následky. Různé epidemie čas od času propukaly a byl tam sice blok, kterému se říkalo marotka neboli revír, ale tam se dohromady neléčilo, tam se pouze izolovali ti nemocní, aby snad se to nerozšířilo. Byli tam sice lékaři, možná dokonce, nevím, světového jména, ale neměli čím léčit. Za krátký čas jsme byli odvlečeni nebo přemístěni v Dobyčácích zase s takovým známým stylem do dalšího koncentračního tábora, do koncentračního tábora Stutthof. Před odjezdem do továren přišel důstojník SSák před ty muže, kteří tam stáli na apelu a prohlásil, že by chtěl, aby ti muži byli silní a nebyli nemocní, takže by se měli hlásit ti, kteří by chtěli nějaký vitamin a že přivezli i aspirin pro ty, kteří jsou nachlazení, ať se hlásí. A táta mi řekl, víš co, ty tady stůj a já se přihlásím a přinesu ti nějaký vitamin. Ale jakmile oni se přihlásili, nebylo jich mnoho, protože ti Židé, kteří byli v tom transportu, věděli, že ti Němci lžou, že jsou prolhaní a ziskuchtiví, nenávidí ty Židy, tak je vzali do ošetřovny a tam zavraždili otce injekcí do srdce. Někdo z těch německých pohlavárů přišel na nápad nebo se domluvil, že by odprodávali ještě ty zbylé žijící Židy, pokud se zachovali v celých rodinách, čili připadal v úvahu spíš ti, co byli v Terezíně, budou prodávat těm americkým Židům, kteří si vypláceli někoho z těch lágrů. Tak došlo k tomu, že měli z Terezína odejít asi 4 transporty po 1000 lidech a měli jet do Švýcarska. On se tam skoro nikdo nehlásil do těch transportů, protože nikdo tomu nevěřil, že to skutečně do toho Švýcarska půjde. Nicméně tatínek tam naši rodinu přihlásil a my jsme odjeli. Bylo to dost dramatické, zpočátku jsme jeli na sever, takže si všichni mysleli, že pojedeme přece jenom do toho Polska. Ono to bylo dané tím, že ta trať byla do toho Švýcarska rozbombardovaná. Projeli jsme Drážďanami snad, já nevím, pár hodin jenom předtím, než ty Drážďany byly rozbité, pak jsme zase jeli přes rozbitý Norimberk, takže to trvalo hodně dlouho, ale skutečně jsme do toho Švýcarska dojeli, další transporty už nejeli, takže konec té války jsme zažili v tom Švýcarsku. Po několika měsíčním pobytu v Osvětimi jsme byli odvezeni do dalšího tábora v Německu, opět v Dobytčácích. V tom táboře jsme odklízeli především trosky z jedné velké továrny a byla to práce, která trvala asi 10 měsíců. Když se přiblížila fronta, jednoho dne místo do továrny jsme se vydali na pochod. Říkalo se tomu pochod smrti. Ten pochod trval celkem asi, myslím, 14 nebo 16 dní. Zase tam byly obrovské ztráty, poněvadž kdo nemohl a pad, tak skončil. V Varnsdorfu jsme byli přeloženi na vlak
otevřené vagony na uhlí. Tam byly obrovské ztráty kamarádů, poněvadž to byly deštivé dny a kdo si nevydržel stát už a pat na tu mokrou, vlhkou a pokálenou podlahu, tak prochlad to bylo několika hodin po něm. S tím jsme odjeli do Litoměřic a tam naši esesmani, když nás provedli městem za hranice protektorátu, se ztratili. My jsme došli do Terezína. Byli jsme zavšívení, špinaví, nevědělo se, jaké infekce sebou táhneme a tak dál. A vzpomínám si, že jsme každý dostali veliký kus chleba a čaj. A ten čaj byl sladký. Nás převezli do muniční továrny v Drážďanech a tam jsem zase pracoval na výrobě munice pro německý Wehrmacht. Ale to už byl pracovní tábor, takže tam ty podmínky byly trochu lepší než v těch koncentracích, než v Osvětimi nebo ve Stutthofu. V únoru roku 1945 uskutečnili spojenci největší nálet v Evropě na Drážďany a Drážďany vyhořely a ta naše fabrika, v které jsme pracovali, vyhořela taky. A proto nás vzali na odklízeci práce a když se Rudá armáda blížila k Drážďanům, tak nás hnali. A při tom jednom pochodu, při náletu, přikázali, aby jsme si lehli do příkopu. My jsme si lehli do příkopu a po tom náletu oni SSáci hnali ty lidi dál a matka říkala, zůstaňte ležet. A my jsme zůstali ležet a tak jsme vlastně utekli z pochodu smrti. A šli jsme, protože to už jsme byli na území protektorátu, to jsme věděli, tak jsme hledali někoho, kde bychom dostali něco k jídlu. Měli jsme hrozný hlad. Ten hlad byl pořád takový trvalý, dlouhodobý hlad, žízeň. A narazili jsme na takového železničáře, který stál u závor a mluvil česky. Tak jsme ho hrozně prosili, jestli by nám nedal něco k jídlu. A ten nás zavedl na statek a na tom statku nám ten sedlák dal obrovský kotlík brambor ve šlupce. A ty brambory ve šlupce, to jsou moje nejmilejší jídlo. Dodnes si pamatuju, jaké to bylo teplé, jaké to bylo výborné. Ten první brambor jsem snědl i s tou hlínou, myslím, i s tou šlupkou. Já jsem zpočátku vůbec nechápala, proč všichni plakali a nikdo mě nechtěl říct proč. Rodiče strašně plakali a potom ty starší děti, někdo mě to z nich řekl, že vlastně všichni ti lidé byli vyvražděni. To vlastně bylo vůbec to nejhorší, co jsem za té války zažila, když jsem se najednou jako 10letý dítě dozvěděla, že někdo všechny ty děti, kteří tam se mnou byli, tak že zahynuli. A dlouho jsem měla takový nějaký pocit viny z toho, že žijí. Přemýšlíme, jak to vlastně bylo, že ti nacisté v sobě měli takovou nenávist a zlobu. Že vraždili, že měli za povinnost vyvraždit celý národ. Pokládali se za nadlidi, pokládali se za vyvolence a chtěli to dokázat tím, že ty jiné lidi ožebračovali, vraždili, trápili.
Milí mladí přátelé, snažili jsme se vám sdělit podle svých osobních zkušeností, co všechno je schopen člověk udělat člověku, když zapomene na lidskou rovnost, na to, že není vyšších a nižších ras, že je jenom člověk, který má právo na život. Říkali jsme vám to všechno proto, abyste vy, poněvadž krátce se ujmete vedení tohoto státu, na to nikdy nezapomněli a nedopustili jakoukoliv formu recidívy. Děkuji vám.